Dneska jsem si pro vás připravila video, kde bych vám chtěla ukázat moji novou kosmetiku dekorativní, která mě zaujala za poslední dobu a kterou mám novou v mojí kosmetické taštičce. Takže čím bych asi začala, tak to jsem našla v beauty boxu od Marianne. A co mě tam teda hodně zaujalo, co mě hodně baví, tak to je vlastně od Dermacolu. Je to pudrový stín na obočí. Dělá fakt přirozený prostě obočí. Já jsem na tu přirozenou jakoby kosmetiku nebo přirozenou prostě, aby to všechno vypadalo přirozeně. Nerada se úplně jako přeličuju, že to je prostě něco pro mě. A to takovýhle právě skvělý štěteček. Takže se nemusíte bát, že byste nějak přetáhli nebo že by se vám to nepovedlo. Prostě je to fakt skvěle vymyšlený. Tak, další věc tady mám, to je taky z Marianne Beauty Boxu a je to Evelyn Cosmetic od firmy a je to vlastně jakoby sérum na řasy, podporuje růst a ještě k tomu, já si to dávám třeba jako podkladovku, a ukážu, já si to dávám podkladovku pod řasenku a tím pádem ty řasy jsou takový i delší. Tak to je další moje taková vychytávka. Věc, kterou bych chtěla zmínit, je určitě řasinka, jelikož spolupracujeme s firmou Fremont. Je to italská značka, italská přírodní značka. A takže jsem si je objednala vlastně z elenina.cz. A je fakt skvělá, úplně mě překvapila, že dělá fakt jako dlouhý řasy. Já, která mám prostě takový štětičky a nic, tak já jsem si teda objednala volume. A tuhle řasenku teda volume. A říkám, že jsem s ní strašně spokojená. Nedělá otisky, krásně drží, zároveň se krásně jako smejvá. Fakt já jsem úplně jako nadšená. Určitě nemůžu nezmínit tady ty dvě tušky, které jsou teda taky od Fremontu. Jsou to teda tušky na oči. Já jsem si zvolila hnědou a pak jsem si zvolila černou. Jsou to klasické barvy, když se podíváte na elnino.cz, tak tam naleznete i další barvy, i třeba letní, jako zelená, modrá, ale já jsem prostě klasik, takže já se držím klasických barev. Tu hnědou mám teď v podstatě na sobě, sedne, nerozmazává se to, drží to. Fakt jsem sama byla překvapená, proto jsem si řekla, že to musím prostě, vám to musím říct, protože jsem fakt strašně byla překvapená. Věci, které bych tady chtěla vytáhnout na vás, jsou ty kutertinky od Urban Decay a mám dvě barvy. Tato je přírodní taková, takový jakoby na denní nošení a pak mám tady tu krásnou červenou, která se dá právě použít i třeba večer, hlavně večer. A co se mi na nich líbí, to vám teď dokážu. Že jsou opravdu, můžete s nima jíst, můžete se s nima líbat, můžete s nima dělat cokoliv, ono se to nerozmaže. A teď vám to dokážu, že teď mám na kuse, teď dělám tohle. A to prostě není rozmazané. Takže to mě fakt strašně baví, tyhle ty dvě barvy. A hlavně to, že to fakt drží, že prostě se nemusím s tím cokoliv bát dělat. No a to by bylo asi z mý taštičky a z mých novinek a produktů všechno. Tak doufám, že jsem vás moc nenudila a že jsem třeba někomu dala pár tipů, nějaký tip. A to by bylo všechno. Tak se mějte hezky. Čau.